No ty stavy to byly hrozný. Ve své podstatě proto já jsem, když jsem nastupovala ten detox, tak já jsem na něj šla, protože já jsem měla extrémní strach z toho, že mě zabije vlastně to střízlivění, protože samozřejmě to je... Češi jsou třetí největší konzumenti alkoholu na světě. Na to, jak jsme malá země, je to až alarmující poznatek. Závislými na alkoholu nejsou jen muži, ale také ženy, a to ne v rozhodně malé míře. Se svými zkušenostmi, pohnutkami, pocity i jakýmsi vzkazem pro ostatní přišla do Face to Face popovídat autorka blogu Zápisník alkoholičky, který získal prestižní cenu. Hostem je Michaela Duvková. Míša, dobrý den. Dobrý den. Já se zeptám napřímo, když se řekne alkoholička, je to od slova alkohol, uráží vás to? Neuráží mě to, to je prostě fakt. Jo, nějaký období jsem byla alkoholička, teď jsem střízlivá, ale prostě to tak bylo. Lidé, kteří jsou závislí na alkoholu nebo na jiných látkách, tak v podstatě si musí přiznat, že mají nějaký problém. Pokud si to přiznají, mohou s tím něco dělat. Ne všichni to zvládnou. Jak to bylo u vás? No, u mě to bylo tak postupně. Samozřejmě nejdřív to bylo velký popírání toho, že žádný problém nemám a že to všichni okolo jenom zveličujou a že nemají pravdu a že mě vlastně nikdo nechápe. Pak přišlo nějaké přiznání si, že ten problém mám. Pak přišlo období, zvládnu to sama, a pak teprve vlastně jsem nastoupila léčbu. Vy jste říkala, nebo někde jste psala, že jste se rozhodla jít léčit v momentě, kdy jste se bála o život. Jste říkala, buď vás to zabije, nebo se takzvaně uchlastáte, upijete. Co bylo tím hlavním impulzem, kdy jste to přestala zvládat sama? Já úplně nedokážu říct, co se v tu chvíli stalo. Já prostě vím, že jsem začala pít někdy ve čtvrtek odpoledne a pila jsem ještě v pondělí odpoledne nebo prostě celý víkend, aniž bych byla schopná vystřízlivět. A v tu chvíli jsem věděla, že to prostě buď mě zabije to střízlivění, nebo mě zabije to, že budu pokračovat v tom pití. A ten strach jako o život díky bohu zafungoval, takže jsem teda tu pomoc vyhledala a i následně nastoupila tu léčbu velmi rychle, nebo ten detox respektive. Když se koukám na vaši fyzickou konstituci, tak přeci jenom, když jste pila takhle dlouho, byla jste schopna, promiňte, vnímat realitu, co se kolem vás děje? To je, myslím, taky typický jako pro alkoholiky, že vlastně tu realitu vnímá jako velmi zkresleně. Jako realitu, takovou tu provozní, co potřebuji jako zvládnout, to jsem vnímala, myslím, velmi dobře. Ale realitu, to, jak funguji v tom životě, partnerským, rodičovským, a to jsem jako vnímala, myslím, velmi, velmi zkresleně. S tím pitím v té velké míře jste vy začala po porodu svého prvního dítěte. Přisuzujete to takzvané laktační psychóze, nebo je tam nějaká změna hormonální, plus těch okolností, které nastanou, nová role matky? Je to tím, nebo bylo to tím u vás? Určitě to nepřisuzuju laktační psychóze, to myslím je velmi vážná diagnóza a to bych jako si přisuzovala něco, co určitě tak nebylo a bylo by to asi výmova. Myslím, že to byla schoda prostě více okolností, kdy ten můj psychický stav prostě nebyl dobrý, do toho hormony, nová role, úplně nová životní situace a já jsem to prostě v tu chvíli neustála. A třeba ve vaší rodině byl někdo, kdo s tím alkoholem měl dlouhodobý problém? Tatínek můj. A jako skončilo to tragicky, takže jo. A maminka ta to nesla jakým způsobem? A to byl takový paradox. Mamka už to zažila jako s tím tátou. A vlastně když pak, nechci říct úplně viděla mě, protože ona u toho samozřejmě nebyla, ale když jí manžel říkal, že opravdu je nějaký problém, tak mamka tomu poměrně dlouho jako nechtěla úplně věřit a ve chvíli, kdy tomu věřit začala, tak se snažila samozřejmě mě nějak promluvit do duše, abych tu léčbu nastoupila co nejrychleji. Myslím si, že to pro ní muselo být jako nesmírně těžký, že v podstatě prošla dvakrát situací jako v rodině, kdy teda ta první vedla k rozvodu a ta druhá málem vedla k tomu, že jako přišla o vlastní dítě. A ona ještě nějak onemocněla, maminka, že já tuším? Ona byla nemocná vlastně v mojí pubertě, což si myslím, že taky jako byla taková nelehká situace, kdy mě bylo 16, onka onemocněla rakovinou a my jsme v tu dobu žili vlastně s bráchou jenom s ní. A bylo to taky jako předčasný, řekněme,
stání se dospělou. Mm-hmm. A myslím, že pak kolem 20 to tak jako vylítlo, že jsem začala jako dost pařit. Ale bylo to tak jako na běžný úrovni mých vrstevníků. Mm-hmm. Akorát mě chyběla vždycky taková jako záklopka. Mm-hmm. No a to, takže to bylo takové moje jako divočejší období. A jako nechci říct, že by to pak mělo vliv úplně na to pití po tom porodu, ale já jsem věděla jako dobře, jak mi ten alkohol funguje. Já jsem věděla, že mi tu hlavu umí vypnout a to si myslím, že bylo to, proč jsem vlastně v určitou chvíli po něm jako sahala. Pila jste víno, tvrdý alkohol, nějaký mix? Pila jsem víno, v podstatě od začátku do konce. Takže tvrdý alkohol ne, ten vám nějak nefungoval. Tak fungoval, ale asi by to vypadalo daleko hůř, když bych se doma nalejvala, řekněme, vodkou, než když jsem si dala víno, tak jako si ho dá asi jako 80% žen v českých domácnostech. Já vím, že řada žen v dnešní době takzvaně popíjí, dá si to skleničku, žehlí, nebo dělají účetnictví, když pracují doma, nebo prostě při nějaké činnosti. Do jaké míry je to, promiňte, normální a do jaké míry už můžeme říkat, že ten člověk může mít problém s tím alkoholem? Kde je ta hranice? Ona se ta hranice strašně jako těžko specifikuje, ale jako ve chvíli, kdy asi pijete pravidelně jako každý večer, případně se tam zvyšuje ta tolerance, tak jako je každopádně potřeba to mít nějak na pozoru. Jo? Ono je nejhorší, že to, že jste překročili tu hranici, to vůbec jako nevnímáte, to si většinou uvědomíte až s odstupem času, kdy ta hranice byla překročena. Ale tomu rizikovému pití u nás opravdu čelí jako čím dál tím větší množství žen. A vůbec jako ta situace, že popijem doma, kde mám jako děti a vůbec zapijem takový ten těžký den jako na pováženou, protože ve své podstatě, když se nad tím člověk zamyslí, tak nikdo z nás nechce jako dětem předávat to, že když mám těžký den, tak se jako si naleju víno a všechno bude sluncem zalitý. Jo. To je taková situace, kterou se spousta lidí neuvědomuje. Ono asi nehraje roli, jaký člověk, starý nebo mladý, z jaké sociální vrstvy, jestli je to lékař, nebo zedník, nebo prodavačka, kdokoliv. Co, hrají tam roli geny nebo okolnosti spíš toho prostředí, v kterém člověk žije momentálně? Já myslím, že je to taková jako kombinace všeho. Jo, já moc nemám ráda, když se to jako přisuzuje nějaký genetický zátěži, protože se na to hrozně moc lidí vymlouvá, ale samozřejmě To je to, co jsem řekla v předchozí vlastně otázce. Ve chvíli, kdy vidím u rodičů, že se dá jako těžký den spláchnout alkoholem, tak si odnáším do života nějaký návyk, jako že ten alkohol je určitý řešení na něco. Takže myslím si, že daleko horší je takový ten sociální nácvik, co mám doma v tomhle směru. Je tam nějaký psychický rozpoložení toho člověka, asi pravděpodobně nespadnete zdaleka tak rychle do problému s alkoholem, pokud budete pít jako příležitostně na oslavu, ale velmi rychle to může jít ve chvíli, kdy v tu chvíli jste jako v taky psychický nepohodě ve stresu a zapijíte si tím, vlastně kompenzujete nějaký takovýhle starosti. Dá se říct, kolik jste třeba nejvíc měla promile, pokud jste si to byla schopna změřit? Já jako nejvíc, co vím, tak bylo právě z nástupu na detox a to byly skoro 3 promile, ale vzhledem k tomu, že jsem byla ještě ve stavu poměrně slušné komunikace, tak byly určitě chvíle, kdy jako to bylo přes 3 promile. Myslím si, že jako i ke 4. Což u té ženy může být už hraniční, co se týče nějakých vnitřních orgánů, že a tak dále, zdravotních, to možná hraniční někdy ze smrtí. No určitě, ale to mě vůbec nedocházelo v tu chvíli, že to může mít takovýhle následky a ve svým podstatě jsem si to jako uvědomila, až když mi na tom detoxu naměřili ty 3 promile, jo, protože to mě vůbec nenapadlo, že můžu mít tolik. Já jsem si tam normálně s tou sestrou povídala, řekla jsem jí svoji anamnézu a všechno, aby v jakých stavech jsem ale byla schopná být předtím. Jo, takže samozřejmě to určitě hraničilo s nějakým jako poškozením zdraví nevratným. Když jste zažívala určitě nějaké absťáky, jaký to byly stavy, čemu byste to připodobnila, nebo co jste prožívala? No ty stavy to byly hrozný, ve svým podstatě proto já jsem, když jsem nastupovala ten detox, tak já jsem na něj šla, protože já jsem měla extrémní strach z toho, že mě zabije vlastně to střízlivění, protože samozřejmě to je to určitý riziko, když člověk dlouhodobě pije, že ty následky toho střízlivění
budou náročný. Já jsem většinou se potila hodně, třásly se mi ruce. Měla jsem takovou jako vnitřní tenzi, ono se to hrozně těžko popisuje, ale ten stav je fakt velmi nepříjemný. Je třeba ten člověk agresivní, nervní více? Nebo nervní spíš, určitě. Jo, určitě nervózní, podrážděný, zbytečně jako vybuchuje na svoje okolí. Vy jste zmínila, že máte manžela. Mm-hmm. Máte ho stále? Ano, stále. Byl to právě ten člověk, který vám v tu chvíli, kromě té maminky, nejvíc pomohl? Že vás, promiňte, neodkopl, že to s váma vydržel, že tu cestu šel, protože vy jste asi úplně mu nepřiznávala, že ten problém máte. Jo, tak můj manžel má podle mě svatozář. I když pominul to období toho pití, tak se mnou všeobecně není až tak úplně jednoduchý někde být. My jsme prošli jako velkou krizí po té mojí léčbě, kdy jsme se potřebovali nějak trošku asi srovnat, kde to téměř jako vyvrcholilo rozvodem, už jako jsme měli rozvodový stání. Ale pak jsme asi nějak si oba ujasnili, že vlastně nechceme být jako s někým jiným a že potřeba ty starý křivdy nějak nechat za sebou. A já si toho hrozně vážím, že manžel to celý vydržel a neupustil mě ještě jako v jeho věku, jemu bylo 27, prostě mohl začít úplně někde jinde s úplně někým jiným a neudělal to. Vy už jste ale spolu měli dítě, čili asi i to hrálo tu roli, že on cítil tu potřebu, že se o to mimčo musí někdo postarat. Jsem někde zaznamenal, že vy jste i falšovala nějaké alkoholové testy a říkala jste, že to tak není. Jak to vypadalo v reálu? Co ten manžel zažíval? No v reálu to vypadalo třeba tak, že jsem z toho alkohol testu prostě někam schovávala baterky, nebo... Jakože nefunguje. Ne? No, že nefunguje a nebo že jsem prostě měla předtím nějaký kapky na kašel a tak. Takže to jsem vymýšlela jako různý způsoby, nebo jsem ten alkohol test různě schovávala a tak. A on jak reagoval, když to takhle gradovalo? Já bych vám to jako ráda řekla, já si to úplně moc nepamatuju, protože většinou, když docházelo k těmhle hádkám, tak to už jsem měla úplně jako v oknu, už jsem měla dost upito. Takže vám neřeknu jako přesně, jak to vypadalo. Každopádně myslím, že kdyby se na to koukal někdo úplně jako zvenčí, tak mu to bude asi připadat až jako absurdně komický. Zmínila jste to, že jste prošli velkou krizí a pak jste si uvědomili, že asi s někým jiným být nechcete. To znamená, že on musí děsně milovat vás a vy jeho. Čili byla to taková opravdu pekelná zkouška toho vztahu, který to prověřil. Jste měli rozvodové stání, pak jste to zastavili. My jsme to zastavili těsně před ním. My jsme vlastně k tomu rozvodovému stání, my jsme měli už rozhodnutý. Jako a to bylo už po té vaší léčbě? Ano, to bylo po mojí léčbě. My už jsme měli za sebou jako stání o péči o dceru a zastavili jsme to vlastně předtím, než jsme měli jít vyloženě k tomu rozvodovému stání. A zrovna včera jsme mluvili o tom, že ten náš vztah vlastně nikdy nebyl lepší, než je jako v tuhle chvíli hrozně otevřený, upřímný, intimní. Fakt jako myslím, že všechno asi kdybychom tím jako neprošli, tak asi nejsme dneska tam, kde jsme. Co na to ta vaše maminka? Jak když zjistila, jak na tom jste, že jdete na to léčení a že ten manžel vás přece jenom podporuje, pomáhá. Jaké pocity měla ona? Jak reagovala? Já si myslím, že jí se strašně jako ulevilo. Já jsem v tu chvíli, vlastně, kdy jsem nastupovala ten detox, tak jsem byla u ní. Protože já už jsem nebyla jako schopná... Jste jako manžel... utíkala k té momentu? No, jako svým způsobem jsem asi utíkala a hlavně už to bylo taky, že jsem nechtěla, aby mě jako v tom stavu viděla dcera. Takže jsem byla u mamky a myslím, že se všem, jako včetně bráchy a manželových rodičů, že jako to byla velká úleva pro všechny ve chvíli, kdy se za mnou zaklaply dveře na detoxu. Když si uvědomím, co všechno alkohol může způsobit i s mladým organismem, játra, slinivka, srdce, mozek. Neodnesla jste si nějaký zdravotní problém z téhle anabáze? Jako úplně o něm nevím, jo? Ale těžko říct, jestli se to neprojeví prostě později. Jo? Možná taky štěstí v neštěstí, že jako já jsem fakt v té nejhorší fázi byla v mladém věku, takže ty regenerace tam ještě možná je. Mají jako nějakou asi schopnost regenerovat, ale nevím, jestli se to samozřejmě někde neprojeví do budoucna. Jak je to dlouho, co jste po té odvykačce a co jste takzvaně čistá? Budou to 4 roky. A dneska, když vidíte sklenici lahev s alkoholem, tak co to s vámi dělá? Nic. Nic vůbec? Mm-mm. Nemáte nutkání? Nutkání ne, ale
někdy mám také jako vztek vlastně na tu dostupnost toho alkoholu, která tady je prostě enormní. Ale chuť, jakože bych měla, to na to naštěstí netrpím. A kdybyste šla s partou přátel nebo s někým třeba do restaurace, on si dal víno, nemáte problém, nebo ti lidé nemají problém, jestli si mohou dát víno nebo ne, přece jenom, aby vás trochu nelákali. Stalo se mi to, že ku podivu jako měli někdy lidi tendenci, když jdou někam se mnou, nepít, ale to je úplně zbytečný, jo? To je každýho rozhodnutí, jestli pít bude nebo nebude. A já si v restauraci ráda dám limonádu, čaj, kafe, nebo cokoliv jako nealko. A je mi ve své podstatě jedno, co má ten okolo mě. Jediný, s kým mám domluvu, je manžel, že ve chvíli, kdy jako on si dá třeba pivo, tak mě vadí, když to na mě jako někdo dýchá. Mm-hmm. Tak jsme domluveni, že pak spí jako na gauči, ale to je všechno. Zeptám se na jednu zásadní věc. Co by muselo se stát, abyste, já vím, že to je hypotetická otázka, ale abyste k té sklence nebo k té láhvi znovu sáhla? Já si nemyslím, že to je jako, jasně je to hypotetická otázka, ale to nemusí být nic zásadního. Já jako nevím, co by se muselo stát, ale to může být nějaká úplná maličkost a já v tu chvíli budu nějak zvyklaná, nejistá a stát se to prostě může. Jo. To, já nevím, teď jsem ve fázi, že mi takhle dobře, takhle to chci, ale nedělám si jako žádný plány, že nebudu pít dalších 10 let, dalších 15 let, nebo že už se nikdy nenapiju. Prostě takhle to mám teď. A nevím, já nevím, co bude. Když jste procházela tou odvykačkou, tou léčbou, což nebylo ambulantní, že jo? Tam jste byla někde zavřená, byl tam nějaký režim. Co psycholog, psychiatr pracoval s vámi? Pomáhalo tak, vám to, nebo vám to, vás to spíš štvalo? Ne, to mě vůbec mě to neštvalo. Já jsem v té první fázi byla vlastně na detoxu. To jsem byla klasicky v nemocnici, byla jsem ve Střešovicích na uzavřený psychiatrii a tam jsem byla jenom týden. Pak jsem procházela vlastně léčbou stacionární, která je založená právě na skupinových terapiích, kde jako terapeut a pracuje se tam v té skupině. A to mě to strašně pomáhalo. To pro mě vůbec ta první konfrontace s lidmi, kteří mají jako stejný problém, mě to přineslo hroznou úlevu. Takže já jsem to určitě vnímala jako pozitivum pro sebe. Když se ještě vrátím k té hranici, kde jsme říkali, že někteří pijí a netušejí, dá se říct, že tady máme obecně daleko více alkoholiků, respektive závislých na alkoholu a netuší to? Že ti lidé mají problém, aniž si to vůbec připustí. Přece když si dám 2-3 skleničky denně, může už to být velký problém? Může to být problém. Neříkám, že to vždycky problém je, ale může to být. A myslím si, že těch lidí, co si to jako nepřipouští, je obrovské množství. Jo, když se dělají taky ty statistiky, kolik lidí je ohrožených závislostí na alkoholu, nebo jsou nějaký rizikový prostě skupině, tak to jsou lidi, kteří někdy se dostali už do nějakých služeb. Takže do té statistiky jsou započítaný. Ale daleko větší množství je těch lidí, kteří se nikdy nikam nedostali a popíjí si jako doma a prostě si furt říkají, já na tom přece nejsem tak špatně, že bych potřeboval pomoct. My máme v České republice podle statistik 15 úmrtí na 100 000 obyvatel kvůli alkoholismu a jsou to většinou muži ve věku 35 až 65 let, ale jsou tam i ženy. Vy jste obdivuhodná, Míšo, v tom, že jdete se svou kůží na trh, že s tím takhle, o tom takhle otevřeně hovoříte. Proč? Abyste pomohla těm, kteří mají problém, kterým jste prošla vy? Protože, jo, ve své podstatě jste to shrnul. Já když jsem byla v té fázi, že už jsem věděla, že ten problém mám, tak jsem hledala různě po internetu prostě příběhy lidí, kteří by na tom byli stejně a nic jsem nenašla. Mě to vlastně hrozně štvalo. A chtěla jsem, aby se o tom problému mluvilo, aby kdokoliv, kdo na tom internetu zadá problém s alkoholem, tak našel ten blog Zápisník alkoholičky a mohl si přečíst, že v tom není sám. A samozřejmě tím druhým krokem bylo, když jsem vyšla z anonymity, protože já jsem začínala psát anonymně, bylo to, že lidi jako uvidí, že se to může vlastně stát. Mladý holce, která má doma malý dítě, je pracovně poměrně, nebo byla úspěšná. A to pro mě je jako důležitý. Důležitá je pro mě ta osvěta. Pro mě to není jako rozhodně moje komfortní prostředí. Každý rozhovor, včetně tohodle, je pro mě velký výstup z komfortní zóny, protože já jsem dost introvertní člověk, ale ta osvěta je pro mě jako extrémně důležitá. Když jste zmiňovala profesi, práci, tak jak to v době, kdy jste konzumovala ten alkohol ve velkém, bylo v té práci? Byla jste třeba opilá, nebo jste to zvládala?
Ne, vůbec, tak já jsem si vůbec nedovolila pít alkohol v práci a to si myslím, že je jako paradoxem toho pití u žen, že až do poslední chvíle vlastně chodí do práce a dost často právě je to jejich výmluva, proč nenastoupit do léčby. Já se s tím u klientek setkám hrozně často, že tou jejich výmluvou já přece nemůžu chybět z práce a přesně jedou na takový to ty ženský, musím všechno zvládnout, nemůžu odejít z práce, nemůžu jít na neschopenku a no, to je taky, myslím, jako dost typický pro ženy. Takže já jsem v práci nepila, chodila jsem do poslední chvíle před detoxem. A pak jste to doháněla doma. Večer třeba. Přesně. Já jsem jako typicky pila fakt večer ve chvíli, kdy Izabelka dcera usnula, tak ještě jako třeba těsně předtím, když jsem jí dávala spát, tak jsem si nalila a už to jelo. A ráno jste byla schopná vstát a jít zase do práce? Jo. To je zvláštní. No, tak ono už potom, když jako nějakou dobu pije takhle pravidelně a tak se propíte do té závislosti, tak člověk netrpí na takový ty typický kocoviny. Oni se, jsou tam ty jako abstinenční příznaky, se objevují, ale není to taková ta kocovina, jak jí zná, myslím, asi téměř každý tady v té republice. Vy jste začala psát blog, pak jste vydala tuším dvě knížky, za ten blog jste dostala cenu Magnesia Litera a založila jste společnost Alkos. Ano. Čím je prospěšná společnost Alkos? Je to právě pro ženy i hypoteticky pro muže, kteří mají tento problém? Jo, centrum Alkos je vlastně centrum pro léčbu závislosti na legálních návykových látkách, takže primárně na alkoholu a na lécích. A je to centrum, kde přesně se snažíme pomoct mužům i ženám. Máme pro ně připravený vlastně program stacionární léčby, ambulantní léčby, kdy právě klienti k nám dochází nebo jsou u nás případně ubytovaní po dobu 6 nebo 8 týdnů. A my se snažíme jim pomoct za tuhle dobu opravdu efektivně zvládnout tu závislost s nějakým individuálním přístupem v hezkém prostředí, tak, aby to pro ně nebyl jako takový ten strašák, protože spousta lidí se té léčby bojí, protože ji znají třeba z filmu jako takovou tu typickou ústavní, prostě drillovou léčbu, tak to my nenabízíme. My se snažíme pracovat s klienty jinak. Co je to za lidi? Nechci jména, ale jenom z jakého prostředí pochází? Jaké jsou to třeba nejčastěji profese? Věkový rozsah? To je úplně napříč. Věkově se bavíme o skupině od 25 do 65, muži, ženy. Profesně taky nemůžeme říct, že bychom měli nějak typicky. A převažují třeba víc vysokoškoláci, nebo je to spíš ta střední třída, ty středoškoláci? Já myslím, že se úplně nedá specifikovat, kterým jako vzděláním, který dominuje. Ale jsou to lidi, řekněme, střední třída, lehce možná vyšší střední třída, kteří ještě mají jako nějaký rodinný zázemí, sociální zázemí, ale profesně vůbec to je úplně, jaký obor si vzpomenete, v podstatě takový může být náš klient. A je to třeba tím, že ta doba si žádá čím dál tím větší nároky na ty lidi, na manažery, top manažery, top manažerky. Mm-hmm. A oni vlivem toho stresu prostě najednou spadnou do nějakého problému a uchýlí se k té lahvi. Je třeba znát, že to je postupem let čím dál tím častěji, čím dál tím častější? Mm-hmm. A nemyslím si, že jsou to ale top manažeři jenom, nebo top manažerky. Ale... Je to... Všeobecně si myslím těma nárokama, které jsou s postupem prostě té doby čím dál tím větší a hodně velký nároky, myslím se stupňou právě co se týče jako žen. U těch mužů, jasně, tam je daleko, jsou tam asi větší nároky na výkon, řekněme pracovní, ale u žen mám pocit, že jsou ty nároky čím dál tím větší, jak pracovní, tak na to, aby byly finančně víc asi samostatní, na tu péči o rodinu. Já mám pocit, že jako po těch ženách chceme prostě 20 rolí v jednom a to nemůže prostě fungovat. Pokud se nepletu, tak váš příběh by se měl i sfilmovat. Tak je to klasický film nebo dokument a případně kdo ho točí a kde ho můžeme vidět? Kdy? Není to dokument. Je to jako na základě knížky a točit ho bude Dan Svátek a měli bychom začít točit, myslím, někdy příští rok, jaro, léto, no, tak zhruba. A pak byste ho měli vidět v kinech. Můžeme prozradit třeba, kdo by měl hrát tu hlavní roli, tady vás a případně nějakou zajímavost.
Vychází to čistě z vašeho příběhu? Máte třeba šanci ovlivnit ten scénář? Jo, já jsem na tom scénáři se podílela, respektive jsme ho tvořili se scénáristkou, protože samozřejmě scénář to je pro mě úplně španělská vesnice, ale měla jsem možnost a mám do toho nějakým způsobem, řekněme, zasahovat, co se týče toho, co už je moc a co si myslím, že by mělo a naopak nemělo zaznít, protože furt je to film, je tam potřeba něco přidat, něco ubrat. A, takže v tomhle naštěstí Dan vnímá to, že jako poslouchá, co mu říkám. A hlavní roli by měl hrát teda tu moji postavu Eliška Křenkova. Co byste poradila každému, kdo si uvědomuje, ale ještě si to úplně naplno nepřiznal, že má takový problém, ať už je to alkohol, ať už je to droga, ať už jsou to nějaké prášky. Co by měl udělat jako první? Obrátit se co nejrychleji někam pro nějakou radu. Furt je lepší přijít zkonzultovat něco, u čeho mám pochybnosti, než přijít, když už je 11:55. Na co se, Míšo, nejvíc těšíte? Máte dvě děti, máte úžasného manžela, tak co vás teď v nejbližší době, kromě filmu, čeká? No, teď mě čeká asi rozšiřování Alkosu. Chystáme se do jiných měst, než je Praha. Takže to je teď taky naše jako... ono je to s manželem naše taky třetí dítě, jo, takže si ho taky vypláme jako ty dvě. A to je teď náš takový velký asi úkol a na to se strašně těším. Já vím, že za každým vážným tématem by měl být humor. Mm-hmm. Znáte třeba nějaký vtip o alkoholicích nebo o alkoholu? Helejte si, to já moc ne, protože já vůbec jako všeobecně si vtipy nepamatuju. Jo. V našem páru je vtipnější můj manžel, takže ten by určitě něco jako vytáhnul z klobouku, ale v tomhle já teda bohužel nemůžu sloužit. Já znám takový jeden, jak jde ten mladík po té moravské návsi, zastaví babičku a říká, prosím vás, kde se tady pálí slivovice? On ukáže, říká, vidíte tam ten kostel? Říká, vidím, tak kromě něj všude. No, tak to je taky dost typický. Míšo, já jsem rád, že jste přišla. Moc vám chci poděkovat za vaši upřímnost a otevřenost, že máte tu vůli a sílu a chuť přijít si s někým o své části svého života popovídat takhle otevřeně a přeju vám hlavně zdraví a abyste v tom stavu, v kterém jste teď, čili abstinující člověk, zůstala už na pořád. Já moc děkuju za pozvání a jo, to je moc hezký přání, děkuju. Náš dnešní host Michaela Dufková.